Vážení přátelé, vítejte na palubě. Rychlostí blesku se k vám blíží pořad letem světem internetem, ve kterém vám přinášíme komentáře, názory a novinky, které jsme pro vás vyhledali na různých serverech. Přejeme příjemný poslech. Vaše studio Lípa a Iveta Richtaříková. Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé. Od mikrofonu vás zdraví a vítá i Veta Richtaříková ze studia Lípa Praha Svobodného rádia. Dnes je 17. července 2018 a my jako první události se budeme věnovat samitu Trump. Putin. Začneme rozhovorem s panem Jaroslavem Baštou, bývalým velvyslancem v Rusku a na Ukrajině a tento rozhovor proběhl na parlamentních listech a vyšel dnes ráno. Titulek článku zní, co říkal Klvaňa na české televizi. Ne, jiná verze samitu Trump-Putin. Něco se dohodlo. Otázka redakce. V Helsinkách se setkali Donald Trump a jeho ruský protějšek Vladimír Putin. Oba si setkání pochvalovali. Jaký význam a dopady bude mít podle vás tato vrcholná, ostře sledovaná schůzka klíčových hráčů na globální scéně? Nejdůležitější je, že se setkali, jednali racionálně a řekli, že se nebudou bavit o věcech, na které mají rozdílný názor, ale o tom, kde by mohli najít společný zájem velmocí. Jedna z nich je odzbrojení. Hodnotil bych to jako velmi pozitivní záležitost. Otázka: Skutečně začíná nová éra vztahů mezi Spojenými státy a Ruskem? Jaká asi bude? Nemyslím si, že by oba prezidenti měli tuto ambici. Pamatujeme si, jak dopadl Medveděv s Barackem Obamou, z obou stran na schůzce zazněly dvě důležité věci. Ta první byla, že vztahy jsou nejhorší v historii a ta druhá, že za to mohou obě strany. A to je dobré východisko proto, aby se vztahy mohly zlepšovat. Třetí věc, kterou považuji za velmi důležitou, je, že se začaly bavit o tom, že by v některých případech, například v boji proti terorismu, mohly zase spolupracovat tajné služby by obou zemí, což by bylo po dlouhé době novum. Ještě tam byl jeden zajímavý moment, který se týkal vyšetřování případného ruského zasahování do amerických voleb, kdy Putin řekl, že za předpokladu, že dojde k reciprocitě, dovolí americkému vyšetřovacímu týmu, aby vyslechl 12 důstojníků, tuším vojenské tajné služby, které vyslechnout chtěli. Z druhé strany se ozval Donald Trump, který říkal, že volby vyhrál demokraticky a v pořádku. Otázka. Tohle byl moment, který jistě rozladil spoustu politiků. Slyšeli jsme českou odezvu. Například komentátora Tomáše Klvaňu tisková konference šokovala. Jak zmínil v české televizi, Trump se podle něj choval jako Putinův agent, obhájce a poradce. Vadilo mu právě to, že poté, co byly obvinění členové ruské rozvědky z krádeže dat a vměšování do amerických voleb, Trump neodsoudil ruské chování. Považuje to za naprosto neuvěřitelnou situaci. Co vy na to? To je přesně ten moment, o kterém mluvil už dopoledne je film Fishtein, který říkal, že ráno četl The New York Times ještě než schůzka začala a dozvěděl se, že dopadla katastrofálně a že Trump je vlastně zrádce. To nemá cenu komentovat. Otázka, co říkáte argumentu, že se Trump vůbec nesnaží hájit zájmy USA, ale své vlastní a cítí se ublíženě, protože pokud by se ukázalo nekalé zasahování do amerických voleb, pak nebyl zvolen legitimně. On se k tomu prezident Trump vyjadřoval, říkal, že pravda je někde uprostřed, říkal, že vyšetřovacímu týmu kladl otázky. Pokračování bude dál docela zajímavé. Nikdy se nevyplatí zveřejňovat předčasně závěry z vyšetřování. Otázka? Roli hrála ještě jedna okolnost. 12 příslušníků ruských tajných služeb bylo z hackerského útoku na počítače demokratické strany před prezidentskými volbami v USA v roce 2016 obviněno v pátek. A v pondělí jel prezident Trump na setkání s Vladimírem Putinem. Zaznívaly názory, že na základě aktuálních zjištění ve vyšetřování neměl do Helsi Vůbec jet, že je chování Ruska nepřijatelné a za takovýchto okolností jen svou účastí postoj Ruska legitimizuje. Co vy na to? Na druhou stranu u nás se zase nepsalo o tom, jak velký provoz byl v Moskvě před Helsinským summitem. Jel tam nejen prezident Macron, ale i izraelský ministerský předseda Netanyahu, Saudové, íránci a tak dále. Otázka. Do jaké míry vycházejí podle vás kritické reakce na summit z toho, že se zdá, že ztrácíme vazbu na Spojené státy, protože Donald Trump se chová jako biznismen a jemu celkem jedno s kým se baví, což dal v posledních dnech najevo několikrát? Donald Trump opakuje svoji mantru. I před svým zvolením říkal, že pokud chce být Evropa bezpečná, bude muset za svou bezpečnost platit. Podle jeho názoru biznismena dlužíme Americe spoustu peněz. Na to pak byla zajímavá reakce z Evropy, že by nám měli kompenzovat náklady kvůli uprchlíkům, který přicházejí kvůli tomu, že američané rozbombardovali Líbyi, Sýrii. Teď za slovy o Trumpově možném zrádcovství a tak dále. Je přesně tohle a také obava, jak se dál vše bude vyvíjet, jak zareaguje americký prezident na to, když zjistí, že s Rusy je možné se domluvit. Tak to byl komentář pana Jaroslava Bašty k právě proběhlému samitu mezi prezidenty Spojených států amerických a Ruské federace, tedy mezi Donaldem Trumpem a Vladimírem Putinem. A nyní se podíváme, co k tomu říká pan Miroslav Polrajch, který se vyjádřil včera, 16. července. Článek vyšel na serveru www.novarepublika.cz. Miroslav Polrajch, Putin, Trump, a význam vrcholných schůzek. Schůzky na nejvyšší úrovni představitelů velmocí mají svůj specifický charakter, bývají součástí zásadního rozhodování velmocí a zároveň výrazem jejich vzájemného vztahu. Moderní historie nás vede k závěru, že z pravidla výstupy těchto schůzek hledali a nacházely řešení nejenom ve vztahu účastníků, ale měly i svůj zásadní význam pro mezinárodně politickou atmosféru, v podstatě nejenom s obecnými důsledky na projednávanou problematiku, ale naznačením a stanovením politického směřování, které se z pravidla nadále stávalo určující prozatím vždy s pozitivním výsledkem. Závažnost jednotlivých setkání byla určována stávající aktuální situací. V dobách bipolárně rozděleného světa se často jednalo i o řešení studené nebo horké války. I když se nám nyní Česká televize snažila podat přehled dosavadních schůzek a přizpůsobovala jejich význam svému vidění, které mělo daleko od reálného stavu, přece jenom je třeba vzpomenout na řešení krize v roce 1962 a obavy z možného nukleárního konfliktu. Řešení nakonec mělo formu ne osobního, ale telefonního spojení Kennedy Chruščov. Pozitivní výsledek známe. Sověti stáhli své rakety z ostrova a Američané z Turecka a navíc byla dána záruka, že USA bezpečnostně neohrozí Kastrovu Kubu. A tak se i po 50 let dělo. Bylo to však dále období hluboké studené války, včetně bojů o Větnam. Tato situace byla násobena šestidenní válkou 1967 mezi Izraelem a arabskými státy, následně řešenou mimořádným zasedáním hlav států v OSN. Za této kritické situace došlo překvapivě k vrcholné schůzce v Glassborou. Byla to schůzka mezi Kosiginem a Johnsonem. Právě tato schůzka překonala dlouholetý stav bez kontaktu vedoucích představitelů a zahájila postupné období zmírňování napětí a vzájemné spolupráce vedoucí nakonec k ukončení bipolarity. Vzpomeňme jen smlouvu o nešíření zbraní hromadného ničení a SALT 1 1968. Pro mnohé snad překvapivě právě rok 1968 byl rokem úzké americko-sovětské spolupráce. Pro nás bylo podstatné, že iniciátorem těchto změn a mediátorem bylo v té době přijednání právě Československo již jako výraz nové tendence v zahraniční službě, která dostala následně celkový výraz v Pražském jaru. Při podrobném přehledu o všech vrcholných schůzkách nyní naše televize tuto velmi podstatnou a v podstatě delší, po delší době první z následujících sérií schůzek opomenula. Nebylo to ze skromnosti, protože v ní byla československá stopa, ale vzhledem k jejímu zásadnímu politickému významu, který je v kontrastu k současným politickým tendencím a zaměřením našich veřejnoprávních médií. Schůzka v Glasborou je charakterizována dnes v mezinárodním prostředí svým významem změny tím, že dala vzniknout Spirit Of Vzpomeňme, že při schůzce v Reykjaviku Gorbačov a Regan se úvodem vyjádřili, že obnovují spirit of Glasborou, čili ducha glásborou, a nakonec prezident Obama v Praze zahájil svoji řeč na hradčanském náměstí. Jsem zde díky pražskému jaro. To nám média neopakují, raději předvádějí tanky před muzeem. Podrobnější povídání televize nyní o schůzce v Reykjaviku mělo jediný výstup. Gorbačov tam prohrál tak se stotožnili s hodnocením zastydlých komunistů, kteří dnes viní Gorbačova za strojku. Naznačená charakteristika smyslu a jednotlivých výstupů z vrcholných schůzek měla vždy pozitivní charakter. Proto se vyskytly i názory, že naše média se setkání obou státníků obávají. Vše tomu opravdu nasvědčuje, když nic jiného, tak se dozvídáme, že nebude stejně o ničem. To je ovšem nemoc gramotný a odpovědný závěr, protože samotné setkání má pozitivní význam a to z řady důvodů, které snad ani nemusím vypočítávat. Upozaděním, jak krásné hablovské slovo, schůzky v glasborou. A československé účasti na její přípravě je ovšem závažným svědectvím o politickém stavu české televize. Nejenom zaměřením, ale podstatou její nekvalifikovanosti a hlouposti. Vzpomínám jen na televizní agitaci za Hillary, jen proto, že nám dávala opět naději na cestu k nenávisti či dokonce války. Po volbách samozřejmě zinscenovaných ruskou federací jsem myslel, že Pánové v televizi končí, ale oni nás umravňují dále. Jak dlouho ještě? Tak to byl komentář pana Miroslava Polrajcha, který byl vydán ještě před summitem, ale rozhodně jeho informace jsou velmi zajímavé. Další článek k této události vyšel taktéž na parlamentních listech dnes. Článek má titulek Vladimír Putin. To si myslíte, že všechny odposloucháváme? Skripal, Ukrajina, Sýrie. My jsme tohle nechtěli. Ty mrtvoli, to je jinak. Ruský prezident Vladimír Putin se při příležitosti samitu v Helsinkách sešel nejen s americkým prezidentem Donaldem Trumpem. Svolil také k půlhodinovému rozhovoru s americkou televizní stanicí Fox News, kterou zastupoval zkušený reportér Chris Bellis. Ten například moderoval debatu prezidentských kandidátů mezi Donaldem Trumpem a Hillary Clintonovou v roce 2016. Během rozhovoru došlo na řadu ošemetných otázek, včetně možného ruského vměšování se do zmíněných amerických prezidentských voleb v roce 2016. Vladimír Putin také odmítl, že by Rusko disponovalo nějakým kompromitujícím materiálem, skrze který by bylo schopno vydírat Donalda Trumpa a jeho rodinu. Děkuji, že jste nás přijal, začal rozhovor reportér Velis. Prezident Trump na tiskové konferenci řekl, že naše vztahy nikdy nebyly horší, ale to se před pár hodinami změnilo. K jaké proměně v americko-ruských vztazích tedy dnes došlo, zajímalo reportéra Fox News. Primárně bychom měli být vděční našim štábům, které v posledních měsících pracovali spolu, a to nejen v rámci příprav tohoto samitu. Mluvím o činnosti našich úřadů v různých oblastech, které pracovaly dokonce i na tématech, která jsou velmi citlivá jak pro Rusko, tak pro spojené státy. Primárně mám na mysli snahu v boji s terorismem. Dnes jsme při rozhovoru s prezidentem Trumpem došli ke shodě, že terorismus je větší hrozbou, než jakou býval dříve. Odpověděl Putin s poukazem na skutečnost, že kdyby se teroristé dostali ke zbraním hromadného ničení, mohlo by to mít nedozírné následky. Příkladem je naše spolupráce v Sýrii, ačkoliv jsou tu určitá nedorozumění, především v otázce širší perspektivy, dochází ke spolupráci na vojenské úrovni a na úrovni tajných služeb. Dodal k otázce Putin. Připomněl, že smlouva New Start, čili nový start, kterou v roce 2010 v Praze podepsali Barack Obama a Dmitrij Medvedev, vyprší již v roce 2021. Vladimír Putin ale zároveň vyjádřil vůli podepsat novou smlouvu stejného charakteru, která by i nadále přispívala k postupnému jadernému odzbrojování. Obou mocností. Máme ale pro své americké partnery několik otázek. Domníváme se, že dohodu nescela dodržují, ale to ať posoudí experti. Diskutovali jsme také o íránském jaderném programu. Mluvili jsme také o tom, co můžeme udělat pro zlepšení situace se Severní Koreou, uvedl Putin. Poukázal jsem na to a znovu upozorňuji, že prezident Trump přispěl velkou měrou k vyřešení této otázky, ale abychom dosáhli kompletní denuklearizace poloostrova, budeme muset přijmout mezinárodní záruky. Rusko je připraveno poskytnout svou součinnost v potřebné míře, dodal k otázce korejského poloostrova Vladimír Putin. Můžeme říci, že je zde několik záležitostí, které jsou pro nás nesmírně důležité. Je to tato a některé další. Začínáme v nich dosahovat určitého vzájemného porozumění. Na jehož základech můžeme říkat určité věci. Mnohé se během dnešního jednání změnilo k lepšímu. Zhodnotil Putin vývoj samitu v Helsinkách. Chris Willis se dále. Vladimíra Putina zeptal, jak právě proběhlý summit v Helsinkách vidí. Jde o bod obratu ve vztazích Ruska se Západem, je to konec snah Západu o izolaci Ruska? Myslím, že sám můžete vidět, že tyto snahy selhaly. Podívejte se na velikost Ruska a jeho důležitost v rámci mezinárodní bezpečnosti a ekonomiky. Vezměte v potaz příspěvek Ruska do světového trhu s energiemi. Je příliš velké na to, aby bylo sankcionováno a izolováno. Pokud mám mluvit o věcech, které nás spojují, pak docházím k záležitostem, které vyžadují naši společnost snahu pokusy bojovat jeden s druhým by měly skončit spíše hledejme způsoby jak řešit společné rozdíly řešme společně problémy a výzvy a to jak je překonat jak řešit tyto společné obavy toto je začátek a myslím že jde o velmi dobrý začátek odpověděl Putin Pane prezidente, jedním z problémů, který stojí v cestě většího pokroku, je, jak víte, otázka ruského vněšování se do amerických voleb. Opakovaně jste říkal a dnes jste to znovu zopakoval, že to nebyla akce ruského státu, že pokud to vůbec někdo byl, pak šlo o patriotické ruské jednotlivce. Mám v ruce obžalobu, kterou v pátek přednesl speciální vyšetřovatel Robert Miller, která říká, že 12 č členů ruského vojenského spravodajství GRU a mluví konkrétně o jednotkách 26.165 a 74.455. Říkají, vy se usmíváte, nechte mě to dokončit, snažil se zeptat Chris Velis. Říkají, že tyto jednotky byly zapojeny specificky do hekování počítačů demokratické strany. Kradli z nich informace a pokoušeli se je šířit do světa, aby tak narušili americké volby. Mohu vám to dát, abyste se na to podíval, pane. Pokračoval reportér a nabídl Putinovi svazek papírů, ze kterých četl. Pobavený Putin se usmál a pokynul rukou směrem ke stolku, na který veli z papíry položil. Nechte mě začít odpověď na vaši otázku něčím trochu jiným. Podívejme se na to takto. Lidé mluví o předpokládaném vměšování se Ruska do amerického volebního procesu. Zmínil jsem to v roce 2016 a nyní to chci říci znova. A doufám, že vaši američtí diváci budou poslouchat, co řeknu. Za prvé, Rusko jakožto stát se nikdy nevměšovalo do vnitřních záležitostí Spojených států, natož do jejich voleb, řekl Putin. Ale pane, namítl reportér, za druhé chtěl pokračovat Putin. Toto je obžaloba, mám tu 12 jmén. Žaloba mluví o konkrétních jednotkách GRU, ruské vojenské rozvědky. Není snad GRU součástí ruského státu, zeptal se Velis. Dostanu se k tomu, mějte jen trochu trpělivosti, pak dostanete plnou odpověď na vaši otázku. Zasahování do domácích záležitostí Spojených států. Vy si opravdu myslíte, že někdo, kdo jedná z ruského území, by mohl ovlivnit Spojené státy a ovlivnit volbu milionů američanů? Zeptal se Putin. Na to se neptám, namítl reportér. Naprosto směšné, odmítl obvinění Putin. Neptám se, zda někoho ovlivnili, ptám se, zda se o to pokoušeli, pokračoval reportér. Řekl jsem to v roce 2016 a nyní to zopakuji. Ta myšlenka byla, že kdo si nahekoval e-mail demokratické kandidátky. Bylo to nějaké pozměňování faktů? Byla to nějaká manipulace s fakty? To je ta důležitá věc, kterou se snažím říci. Došlo k šíření nějakých nepravdivých informací? Ne, nedošlo, reagoval Putin. Tito hekři, o kterých se diskutuje, údajně Zajímavě nahekovali, jak je nám tvrzeno, jakýsi e-mailový účet. V tom účtu měly být informace o manipulacích v rámci demokratické strany, které měly ovlivnit vnitrostranickou volbu ve prospěch jednoho kandidáta. A pokud vím, celé vedení strany odstoupilo. Přiznali faktickou manipulaci. Takže to je jedna věc, u které by se měla veřejnost zastavit. Ta manipulace mělo by dojít k omluvě směrem k veřejnosti. Pokračoval Putin. Rozhovor se také věnoval otázce NATO. Chris Velis se Vladimíra Putina zeptal, jaká by byla reakce Ruska, pakliže by NATO za své členy přijalo buď Gruzii nebo Ukrajinu negativní a na to jde tímto směrem. Mám poměrně dobrou představu o tom, jak funguje rozhodovací proces v NATO. Vím o pravidle koncenzu, ovšem ještě předtím, než se utvoří jakákoliv společná rozhodnutí formou schody napříč celou organizací, je zde příležitost pro bilaterální jednání s jednotlivými členy. To se stalo v případě Polska a Rumunska, které nyní na svém území hostí elementy strategické protiraketové obrany Spojených států, odpověděl Putin. Pro nás jde o přímé ohrožení naší národní bezpečnosti. Přesun infrastruktury NATO směrem k našim hranicím by znamenal hrozbu a reakce by byla extrémně negativní, dodal Putin. Ve zbytku roku nás čekají dvě společná vojenská cvičení NATO, Anaconda a Trident Juncture. Diskutovali jste o nich s prezidentem Trumpem a naznačil třeba, že by se těchto cvičení spojené státy neúčastnili, zajímalo reportéra. Ne, o tom jsme nemluvili, ačkoliv nás tato věc znepokojuje, protože NATO rozšiřuje svůj vliv a své základny, zněla odpověď. Chci se vás zeptat na ruskou účast v Sýrii. Podle nezávislých pozorovatelů bylo od počátku konfliktu v roce 2011 zabito přes půl milionu lidí. Rusko bombardovalo civilisty v Alepu a v Gůtě. Nemáte nějaké výčitky ohledně zabíjení nevinných lidí? Zeptal se Velis. Víte, když dochází k válčení, a to je pro lidstvo nejhorší věc, která se může přihodit, nelze se vyhnout obětem. A vždy bude otázka, kdo nese vinu. Podle mého názoru za to mohou teroristické skupiny, které destabilizovaly situaci v zemi. ISIS, Jabhat al-Nusra a jim podobní to jsou skuteční pachatelé. Stejnou odpověď nám dala americká armáda, když provedla zásah proti vojensko-civilním objektům v Afghánistánu nebo v jiných zemích, reagoval Putin. Na samitu G7 prezident Trump údajně ostatním světovým lídrům řekl, že Krym by také mohl být ruský, protože tam všichni mluví rusky. Naznačil vám někdy, nejen dnes, že by mohl uznat ruskou anexi Krymu, nebo že by odstranil sankce vůči Rusku, nebo začal pracovat na znovu přijetí Ruska do G7. Všechny tyto věci se staly jako přímý důsledek ruské anexe Krymu. Zeptal se Velis: Nejprve bych vás chtěl poopravit. Připojení Krymu k Rusku není anexí. Lidé na Krymu šli k referendu a rozhodli o připojení k Rusku. Pokud je to anexe, co je potom demokracie? Za druhé, jsme si vědomi postoje prezidenta Trumpa. Dnes mi řekl, že Krym považuje za součást Ukrajiny. Odpověděl jsem mu podobně, jako nyní odpovídám vám, řekl Putin. Existuje mnoho teorií o tom, proč se prezident Trump tak neochotně pouští do kritiky vaší osoby, a já bych se na některé z nich dnes rád zeptal. Jednou z nich je teorie, že na něj držíte kompromitující informace. Jinou teorií je, že jako zkušený politik a někdejší agent KGB víte, jak to na něj máte hrát. Moje otázka je: je pro vás snadné vypořádat se s do Trumpem zeptal se dále reportér na vztah obou prezidentů. Proč by někoho mělo překvapit, že o sobě mluvíme zdvořile? Jaký smysl by mělo cestovat až do Helsinek přes Atlantik, jen abychom jeden uráželi druhého? Navíc to není ve světě zcela obvyklou diplomatickou praxí. Žádné kompromitující materiály na ně nemáme a žádné ani nemůžeme mít. Nechci se teď prezidenta Trumpa dotknout, ale než ohlásil svou kandidaturu, nebyl pro nás objektem zájmu. Ano, je to bohatý člověk, ale takových je v Americe mnoho. Byl to developer, řídil soutěže krásy, ale nenapadlo by nás, že by zamířil do politiky. Nikdy své politické ambice nezveřejňoval, odvětil Putin. Dám vám příklad. Představte si Petrohradské ekonomické fórum. Navštívilo jej 500 biznismenů. Takřka každý z nich je průmyslovým magnátem o větším majetku, než jakým disponuje prezident Trump. Myslíte, že naše tajné služby je všechny sledovaly? Na rozdíl od Spojených států toto neděláme, nemáme na to zdroje, nemáme dost lidí na to, abychom měli totální kontrolu. A je zcela zřejmé, že jsme nic takového neprováděli vůči panu Trumpovi, pokračoval Putin. Jedna z dalších otázek se týkala úmrtí z řad členů ruské politické opozice. Čím to je, že tolik lidí, kteří se postavili Vladimíru Putinovi je po smrti nebo je jí blízko? bývalý ruský agent Sergej Skripal, oběť útoku nervovým plynem v Anglii. Boris Němcov, politický rival, zastřelen poblíž Kremlu. Investigativní novinářka Anna Politkovská, zavražděna v bytovém komplexu. Jak je možné, že tolik osob, které jsou politickými nepříteli Vladimíra Putina, čelí útokům, ptal se Velis. Víte, za prvé, Všichni máme mnoho politických oponentů. Jsem si jist, že i prezident Trump jich má mnoho, řekl Putin. No ale ti nekončí mrtví, reagoval Velis. No, ne vždy. Byl prezident Kennedy zavražděn v USA nebo v Rusku? A co Martin Luther King? A co střely mezi policií a určitými částmi společnosti? To je něco, co se děje ve Spojených státech. Každá země má své vlastní vnitřní problémy. Ale vraťme se k tomu, co se stalo v Rusku. Máme kriminalitu a bohužel dochází ke zločinům. Ruská státnost v určitém smyslu dozrává. Jsou tu některé neblahé vedlejší efekty. Ovšem, my stíháme lidi zodpovědné zodpo za tyto zločiny, reagoval Putin. A když jste zmínil Skripala, rádi bychom viděli alespoň nějaké důkazy a dokumenty o tom případu, jenže nikdo nám je nedal. Je to úplně stejné jako to. Obvinění ohledně našeho vměšování do amerických voleb. Nedávno jsme slyšeli, že novičokem byly otráveni další dva lidé. Nikdy jsme se ale nedozvěděli ani jejich příjmení. Kdo jsou ti lidé? Dodal Putin. Údajně zvedli tu stejnou lahvičku, která byla použita při útoku na Skripala. Mohu se vás zeptat na další otázku, pane? Pokračoval reportér. Nejprve ukončeme tuto. Jaká lahvička? Jaké je chemické složení? Čí to bylo? Možná jsou tu i jiné důvody, důvody proč zemřeli. Možná jde o vnitřní problém spojeného království, ale nikomu se do toho nechce šťourat. Vše, čeho jsme svědky, jsou jen nepodložená obvinění. Proč k tomu dochází, proč by naše vzájemné vztahy měly být tímto tvrzením poškozovány, chceme mít dobré vztahy i s Británií, reagoval Putin. Jste často vykreslován jako silný muž, autokrat, symbol ruské moci. Jedná se o férovou charakteristiku vaší osoby, zeptal se Velis. Netvrdím, že jsem takový silák, jak o mě říkají, ale úhlem pohledu státních symbolů, vlajka, hymna, to vše symbolizuje zemi. Je to stejné pro každou zemi. Vlajka, hymna, institut prezidentství. Ty vykreslují ruské hodnoty a také to, k čemu je Rusko připraveno sáhnout, začím je ochotno stát, aby vytvořilo dobrý vztah s tak skvělou zemí, jakou jsou spojené státy. Odpověděl Vladimír Putin a podotkl, že má rovněž zájem na zlepšení obchodních vztahů mezi Ruskem a USA. Další článek je ze serveru rukojmí.cz a má titulek – Ruské nebezpečí je vybájené. Propagandě na to už věří jen pár redaktorů v ČT. Jde o americké vojenské kšefty, dokazuje Oskar Krejčí. Je to rozhovor... Otázka. Členské země Severoatlantické aliance mají dávat do roku 2024 2% HDP na obranu. Tak zněla dohoda z Walesu, jenže, jak se ukazuje, americký prezident Donald Trump není spokojen. Nejenže by nejraději viděl slibované peníze okamžitě, případně v lednu, ale chce 4 Jistě některé diplomaty požadavkem, který zazněl ve čtvrtek na samitu v Bruselu, vyděsil. Na druhou stranu mohli být i rádi, že nedošlo na vyhrožování odchodem USA z aliance. Ve finále Trump tvrdil, že NATO je teď ještě silnější než kdy dřív, samit si pochvaloval a pak odletěl do Londýna. Chce Trump ještě větším tlakem stvrdit to, co se dohodlo, nebo vyslat nějaký vzkaz směrem k domácímu publiku. Jaký je to signál pro nás, pro Evropskou unii a členské státy? Odpověď? Nejdřív je potřeba si uvědomit, že požadavek dávat 2 HDP na vojenské výdaje je stejná demagogie jako migrační kvóty. Proč? Protože velikost výdajů na obranu by měla být stanovena tím, jak definujeme rizika a hrozby. Tuto analýzu nikdo neudělal. Nevíme, zda bychom měli dávat 1% nebo 5%. 2% stanovená dopředu je stejný nesmysl jako migrační kvóty. Je to vyhazování peněz, aniž víme na co. Konkrétní strategie nepřítele u NATO neexistuje, pouze se mluví o ruské hrozbě. Tím se dostáváme do pasti. Proč? Když se podíváte na současné výdaje samotných evropských států na to, tedy bez USA a Kanady, zjistíte, že letos by měly překročit 239 miliard dolarů. Vzhledem k tomu, že Rusko dává 61 miliard dolarů, tak evropské země na to dávají na tzv. ruskou hrozbu přibližně čtyřikrát více než Rusko. Ruské nebezpečí je prostě nonsens. Lze říct, že některé zvláště strategické zbraně jsou v Rusku mnohem kvalitnější než v evropských zemích NATO. To je pravda. Ale aby byla vyvážena strategická rovnováha s Ruskem, to nemusí být rozmístěni v Evropě američtí vojáci. Stačí mezikontinentální balistické americké rakety v USA, plus na americké rakety a střely s plochou dráhou letu v ponorkách a strategických bombardérech. Trump svým voláním po 4% na obranu chce vytvořit pocit, že 2% nejsou zase tak moc. Ve skutečnosti jsou americká 4% nesmyslně vyhozené peníze. Tím se dostáváme k další rovině zmiňované demagogie. Tvrzení, že USA hradí 70% výdajů na to, je optický klam vzniklý ze součtu všech výdajů. Podle analýzy britského mezinárodního institutu strategických studií se do Evropy z amerických 603 miliard ročních vojenských výdajů dostane 5,5%. Konkrétně američané dávají 36 miliard na pomoc spojencům a na vlastní jednotky v Evropě. Spojené státy mají strategii dvou moří a dvou subkontinentů. Jejich výdaje na Pacifik a Ázii jsou dnes vyšší než výdaje na Atlantik a Evropu. V Ázii, pokud jde o pozemní i námořní síly, je víc vojáků než v Atlantiku a Evropě. Jsme v pasti propagandy, které věří jen pár redaktorů v české televizi a vojáci, kteří se na tom přiživují. A zmíním další věc, která je velmi nebezpečná, když se navýší výdaje všech členských států na to na 2% HDP, tak by to ušlo loni podle propočtů Stockholmského institutu pro výzkum míru znamenalo navýšení o 66 miliard, tedy o 26%. Samo toto navýšení na 2% je vyšší než celý vojenský rozpočet Ruska. Jaký má tohle smysl? Od začátku je to jen o kšeftu. Proč? Protože většina peněz bude mířit na nákup zbraní. Jakmile se bratislavská vláda rozhodla nakoupit americké stíhačky F-16, přestalo hrozit, že se stane obětí po uličních manifestací, jako se to stalo Ficově vládě. Je to hra o penězích, žádná velká strategie. Američané mají v podstatě jediné zboží, které mohou celosvětově prodávat, a to jsou zbraní. Všechno ostatní přestává být konkurenceschopné, snad kromě dopravních letadel, a i tato výroba je napojena na vojensko-průmyslový komplex. Tohle je celé kouzlo požadavku na 2 nebo 4 Ruské nebezpečí je v tomto případě zcela vybájené. Otázka? Vraťme se ještě na začátek samitu, kdy Donald Trump se rozhodl útočit na Německo za to, že kupuje plyn z Ruska, že je prý nepřípustné, aby kde jaká země stavěla plynovody s Ruskem. V tom případě by pro něj bylo asi nejlepší, kdyby v budoucnu Evropská energetická unie nakupovala břidlicový plyn z USA. Myslíte si, že by si německá kancléřka polepšila u Trumpa, kdyby naznačila že bude Německo kupovat americký plyn, nebo je to jedno, protože by Trump stejně přišel s jinou výhradou? Útok na Evropu z Washingtonu je hlavně útokem na Berlín, protože navýšení vojenského rozpočtu Německa na požadovaná 2% znamená přidat přibližně 25 miliard. A na co to dají? To ví pán Bůh, žádná strategie neexistuje, nepřítel neexistuje. A břidlicový plyn zase absurdní záležitost. Vítězství nad Německem znamená donutit ho vzdát se severního potoku 2, kupovat dražší americký plyn a zříci se zisku z ruského plynu, což se mi nechce věřit, že se podaří tak to povede k celosvětovému zdražení plynu a tedy i ke zvýšení zisku Gazpromu. Ale možné je v tomto světě cokoliv. Otázka, opravdu jde Trumpovi jen o to, aby získal odbyt pro americký plyn? Ano, je to prvoplánové, velmi prvoplánové. Američané se stávají největším producentem plynu, potřebují vyvážet, a volné trhy pro ropu a plyn nejsou. I útoky na Irán jsou s tímto spojené. Když se podíváte na způsob uvažování Donalda Trumpa, zjistíte, že nedělá geopolitiku v klasickém slova smyslu, nepočítá tanky v prostoru. Trump dělá. Geoekonomiku vede obchodní válku, někde zvyšuje cla, jinde zavádí embarga, onde straší bezpečnostními riziky, jako teď vyhrožoval německé kancléřce. Takže máme brát jako naprosto v pořádku, že mu sice vadí, že Německo bere plyn z Ruska, ale s Vladimírem Putinem chce mít dobré vztahy. Jak se v tom vyznat? Dnes máme na západě dvojí propagandu. První je čistě demagogická, kterou předvádí Trump. Přeexponovaná slovní zásoba, hrubě primitivní požadavky směřující čistě na kšeft. Pak máme takzvanou sofistikovanou rusofobní nebo čínofóbní kampaň, která si hraje s nějakou politickou vizí. Politici se dostávají v obou případech do pasti. Jakmile uvěří demagogii, či v uvozovkách sofistikované představě o ruském nebo čínském nebezpečí, ztrácí se jim obraz reálných zájmů Evropské unie. Reálným zájmem přitom je vytvářet euroazijský trh. Americký trh bude mít stále větší domácí problémy a bude se stále více orientovat na Ázii, což je přirozené, proto protože tam je už dnes trh mnohem větší než v Evropě. I my bychom měli začít tímto způsobem přemýšlet a ne se nechávat vtahovat do pasti, hádat se s Ruskem, Čínou a zároveň se dohadovat s Amerikou, která nás bude vydírat tak, jak to teď dělá Trump. Americký prezident se setká se svým ruským protějškem v Helsinkách a na schůzce budou příhovořit o Sýrii, Ukrajině a tak dále. Co lze od této schůzky očekávat? Tak si poslechneme názor pana Oskara Krejčího. Schůzka, jak víme, už proběhla. Trumpovi domácí problémy jsou obrovské a zásadním způsobem limitují možnosti dohody s Ruskem. Fakticky žádné větší dohody neumožňují. Když bude mít Trump ale odvahu může postupovat stejným způsobem, jak se dnes postupuje na korejském poloostrově. Tamní problémy to jsou v zásadě jen stereotypy v myšlení. Není objektivní důvod pro nějaký velký konflikt tak jako neexistuje objektivní důvod pro velký konflikt mezi Ruskem a spojenými státy, akorát, že ideologické šablony přežitky ze studené války potřeba mít protivníka, abychom si mohli pěstovat vojensko-průmyslový komplex, tyto stereotypy v myšlení nás ženou do konfrontace. Ovšem překonat stereotypy v myšlení je relativně snadné. Prostě někdo řekne, budeme to dělat jinak, když to navíc umí, má k tomu dostatek moci, bude se to dělat jinak. Rusko nepotřebuje konfrontaci se Spojenými státy. Prostor pro dohodu v zahraniční politice tu je, ale v domácí není. Je to o odvaze Trumpa a že je nevyspytatelný, to víme. Další otázka. Zaznívají názory, že obchodní válka mezi USA a Evropskou unii je jen začátkem konce transatlantického spojenectví. Jde o oprávněné obavy a jak bychom v té situaci měli manévrovat my, kromě toho, že by si pan Hamáček asi měl najít ministra zahraničí. Obecně se význam transatlantické spolupráce snižuje. Ne v Paříži, Bruselu nebo v Berlíně, ale ve Washingtonu, protože Ázie je zajímavější. Vám se to nelíbí, mně se to nelíbí, ale s tím dnes nic nenaděláme. Za 20 let to bude srozumitelné snad i redaktorům České televize. Tento fakt ale musíme akceptovat, nenaříkat nad tím, že se snižuje význam euroatlantické spolupráce, zvláště když je orientována na úplně zbytečné a nebezpečné hrádky se zbraněmi. Je třeba věnovat se se stejnou péčí euroazijské spolupráci, změnit paradigma myšlení, Čas si to vynutí, to je dnes už zřejmé. Jestli se v září sejdou ve Vladivostoku na Východním ekonomickém fóru čínský Siting Pching, jihokorejský prezident Mun Che in severokorejský vůdce Kim Jong-un a Putin, třitečky... O čem se budeme bavit ve střední Evropě? Oclech do Ameriky nebo o elektronických pokladnách? Politici by měli vidět souvislosti. Svět se strašně mění. Mění se klima, demografický profil světa, mění se ekonomické těžiště planety, posouvá se globální geopolitické jádro. Na konci tohoto století bude Evropa, pokud ještě bude mít vůbec jednotnou ekonomiku, čtvrtou nejsilnější ekonomikou světa. Na prvním místě bude Čína, pak USA, třetí Indie a čtvrtá Evropa nebo Evropská unie. S tím nic nenaděláme, protože trend je jasný tedy skutečně nechápu, jak mohou být USA druhé, stejně tak jako jak mohly být první, když mají 21 bilionů dolarů dluhů. To je prostě, přátelé, takové panoptikum. Celá ta jejich slavná politika, to je jenom panoptikum, jenom prostě hra pro blbečky a jenom, Nástroj na zotročení lidí. Vůbec nic jiného to není. A stejné je to u nás. Když se podíváte na ty slavné podnikatele, tak většina z nich je zadlužených. Jak říkala nedávno jedna moje kamarádka ekonomka, nejbohatší člověk, kterého znám, jsem já, protože nemám dluhy. A žijí tam těch podnikatelů, samozřejmě zase ne takhle velkých, chodí mraky. Všichni si hrajou na velké grofy, ale všichni mají především dluhy, ohromné úvěry. A často nevědí, jak z toho ven. Ovšem na venek mají společnosti a hrají si na velké pány. Omlouvám se za tu suvku a jedeme dál. Ještě pan Oskar Krejčí hovořil o tom, že na prvním místě bude na konci století hlediska ekonomiky Čína, pak USA, třetí Indie a čtvrtá Evropa nebo Evropská unie. S tím nic nenaděláme, protože trend je jasný a dál dodává. Probíhá integrace kolem Německa, ne evropská integrace. A jaké jsou rozvojové programy Evropy, že si postavíme silnice, to nejsou rozvojové programy. Neříkám, že Evropa zahnívá, ale ve srovnání s tím, co se děje v Číně, se v Evropě odehrává strašně málo. Další otázka. S ohledem na to, co popisujete, měli byste nějaké doporučení pro naši novou vládu, teď už i s důvěrou, co se týká zahraniční politické strategie? Česká zahraniční politika jako samostatný faktor v podstatě dnes už neexistuje. I v rámci Evropské unie a NATO by ale měla Česká republika tvrdě hájit české národní zájmy, to znamená starat se o sebe a tím pomáhat oběma institucím. Jestliže je dnes pro Česko jednoznačně výhodná eurázejská orientace, měla by Praha prosazovat tento směr, ale na to je zřejmě příliš brzy. Ještě k tomu čeští ani němečtí politici nedozráli. Musejí se vystřídat generace. Když to ale sformuluji jednoznačně, základní úkol zní snížit význam euroatlantické orientace, která je příliš zaměřená na vojenství, a posílit význam euroazijské spolupráce, která je orientovaná na ekonomiku, třeba pod heslem Česko a Evropa především. Tak to byl rozhovor redakce Rukojmí s panem profesorem Oskarem Krejčím. Já k tomu jenom řeknu, že já se domnívám, ale samozřejmě to je názor takový. Zkrátka na základě toho, co vidím kolem sebe a částečně i se opírá o intuici, já se domnívám, že skutečně s tím na tem se něco děje a že je možné, že se rozdělí na dvě části, že to, co se buduje v Evropě na hranicích s Ruskem, takže zůstane Evropě, Amerika bude mít svoje a pořád bych se i obávala toho, že cílem může být a ze strany, Národních elit USA rozhodně tento cíl stále existuje vyprovokovat válku s Ruskem. Proč dávají Spojené státy nebo budou dávat stále víc od toho ruce pryč? Protože se pokusí vyvolat starý, v uvozovkách osvědčený scénář, kdy se bude bojovat nebo kdyby se bojovalo na území Evropy. To je samozřejmě dnes už naivní, ale ne všichni to vědí. No a to, aby bylo Rusko obklíčené, na tom mají zájem i globální elity, protože v současné době sem tam podporují Rusko nikoli proto, že by snad u nich vzbudilo nějaké sympatie nebo že by se chtěli vydat cestou konstruktivní politiky a vládnutí na planetě Zemi, ale prostě proto, že nemají na výběr, že díky jejich politice a v současné době boji těch globálních elit s těmi státními elitami, takzvanými USA, došlo skutečně k ohrožení života na planetě Zemi. Především tedy je to ona hrozba další války, která by tentokrát byla už jaderná a jediný, kdo tu situaci drží, je Rusko. O tom často hovoří Valerij Pjakin, ale o tom, že by se mělo na to rozpadnout, zatím neříkal nic, ale i bez toho zkrátka to jsem si myslela už předtím, než jsem vůbec pěky naznala. Už když v roce 2015 Rusové šli do Sýrie, tak jsem si říkala zaplat pámů za to, protože jinak už jsme tady měli celou Afriku nebo polovinu Afriky nastěhovanou v Evropě. No a jak dal potom vývoj za pravdu a stále bohužel dává, tak to tak je. Tak to jenom jsem si dovolila svůj názor, který je samozřejmě toliko názorem. Teď se podíváme do Francie. Zpráva, kterou jste asi zaznamenali, má doslova otřesný obsah. Účet za oslavy vítězství Francie 292 zatčených, 45 zraněných policistů, dva mrtví. Článek vyšel včera na středoevropanovi. Francouzské úřady dnes, tedy včera, zveřejnili výsledky včerejšího vandalismu způsobeného především africkými přistěhovalci po vítězství týmu Francie na mistrovství světa ve fotbale. Celkem 292 lidí bylo zatčeno, z toho 90 v Paříži a 18 v Lyonu. 45 policistů bylo během bojů s mladíky vážně zraněno. Obrázky z celé Francie byly podobné. Mladíci ulice v kouři a v plamenech a potičky s policií. Spáleno bylo asi 800 aut a škody mají jít do desítek milionů eur. V Amien došlo k boji na nože mezi Turky a Kurdy. V Anesi si muž během oslav popádu do otevřeného kanálu zlomil vas. V Sen Felix muž slavící vítězství vrazil autem do stromu a zemřel na místě. Předpokládám, milí přátelé, že jste na Facebooku nebo vůbec na internetu viděli ta hrůzná videa, která kolovala z různých měst, těch, těch měst, která byla takto ničena ve jménu oslav vítězství Francie ve světovém šampionátu ve fotbale. Bylo mnoho. No a člověka u toho nemůže napadnout nic jiného, než že ti lidé, kteří nejsou původem z Evropy, nám chtěli všem tímto způsobem dát najevo, že vlastně vyhrála Afrika nad Evropou, protože tuším, že asi sedm hráčů, nebo určitě šest z francouzského fotbalového týmu. Jsou hráči nepůvodní, nejsou to francouzi. Možná, že dokonce tam není skoro nikdo, kdo by byl původem francouz, protože to, že někteří jsou tmavší a někteří přece jenom o něco světlejší, to ještě neznamená, že ani ostatní nebo že i ostatní nemohou mít původ tedy neevropský. Takže to je takový závěr, který domnívám se není příliš přehnaný a sice, že Afrika má pocit, že vyhrála nad Evropou, respektive nad světem, protože kdyby cítila sounáležitost s Francií, se svým současným domovem, tak proč by pro Boha probíhaly takové výtržnosti, proč by se uchylovali k tak masivnímu ničení prakticky čehokoliv, co jim přišlo pod ruku nebo pod nohu. Já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer a těším se s vámi naslyšenou opět zítra.